Chodím se štípačkama do těch rozvodných stanic, ne tam, kde se rozvádíte, to jsou radnice nebo ty soudy vlastně, ale tam, kde... Už jsme dlouhý. Ano, tam chodí právě tadyhle ten člověk a reprezentuje ho tady náš Mirek a my jsme mu dali pro tento večer přes dívku Potužník Senior! Oh, Kushi Kashi!